Dobrý večer, já se jmenuji Viktor Janáček a vlastně většinu života jsem působil v manažerských pozicích. Mick McAvoy je skutečně osobnost, která dokáže člověka jako vést perfektním způsobem. Musím říct, že opravdu ty kurzy se dají rozdělit na víc skupin. Musím říct, že pro mě ten přínos byl veliký. Jsem absolventem těchto kurzů a přesto, že jsem působil ve velmi náročných pozicích, musím říct, že bez této přípravy bych asi nebyl schopen to zvládnout. Děkuji.